Máme tu ale krásné ráno, ptáci zpívají, poddaní se baví a... My jedeme všechny zabít. Nasadit helmu a... Proč jsem lezl do toho plechového obleku, který ze mě po zahřátí udělá propečenou klobásku? Stronghold je hra mýho mládí. Ne, že by byl zase tak strašně starý, ale myslím toho nejmladšího mládí. Vždycky jsem miloval strategie a mimo Age 2 tohle byla gamer láska na první pohled. Budování vlastního království, starání se o ekonomiku a vyrábění armády. V té hře nechybilo nic. Takže se na ní jdeme podívat. V kampani se ocitáme v roli jednoho z velitelů rebelských vojsk, která má za úkol pomstit smrt svého otce. Prsty v tom mají 4 hradní páni, který mají zvířecí přezdívky. Krysa, had, prase a vlk. A asi nemusím říkat, který z nich je nejnebezpečnější, že jo? Krysa získal svou přezdívku podle toho potkaního ksichtu, co nosí na palici, a taky protože nesnáší Toma. Mezi jeho oblíbené aktivity patří požírání síra a vyhejbání se pastičkám. Do boje nás povedou 2 ožralové. Rytíř s knírem tak velkým, že by mohl zametat hradní síně. A mních prznící malí děti. Jak vím, že przní malí děti? Jmenuje se Vůlsek, což si můžeme přeložit asi jako vlněný pytel. A teď mi napadá, že ten rytíř se jmenuje Longarm, což je taky slušný jméno pro pornoherce. Hrát budeme na hard. Protože jsme drsní pařani. You have been defeated. Oh shit. Hra vyniká svojí vtipností, asi jako já. Každou chvíli zažijeme něco vtipného, a když to jsou ustrašený keci krysy. Silácký blekotání ve přoně. Live a life of pain. Nebo slizký řečičky hada. I must say that I am imperially impressed with your military achievements. Ale ani přímo ve hře o to nejsme ochuzení. To je zbožíčko. Už jste někdy byli tak naštvaný, že jste po někom hodili krávu? Pokud jste si mysleli, že spamování letákama ze supermarketu je hrůza, počkejte na vojáky prasete. Had získal svou přezdívku podle toho ploskýho prkna, který mu říká obličej, a taky podle toho, že nesnáší oceloty. Mezi jeho oblíbené aktivity patří vrážení přátelům kudly do zad a velmi morálně škodí po straně. Během bránění autoku si mockrát vzpomenete na pána prstenů. Není jenom legrace a zábava. Některé věci jsou tady hodně divný. Třeba ty lučišníci. My boy is yours. Cože? My boy is yours. My boy is yours. My boy is yours. Jako můj chlapec je váš chlapec? To už jsme zase u toho mnícha vlněnýho pytle, co? Cože? I potom Nečase vyhrála volby ODSka. A rytíři tady chodí jako pokajený. Jak v tom asi chodí na záchod? No, je to fakt těžký. Za to žebříkáři makají, jako by na ten záchod potřebovali. Asi si chtějí trochu šplhnout.
Prase získal svou přezdívku podle toho, že má ksicht zalitý tukem jak do zlatova upečený vepřový a taky protože nesnáší kabáty. Pomazaný hlavy, co mají patent na rozum, držky plný žrádla kosti odhazujou psům. Mezi jeho oblíbené aktivity patří žrát, jako by byl za to placený, a posmívat se hubeným lidem. Takže ze mě si srandu dělat nemůžeš. Následují moje oblíbené hlášky ze hry. Krysa se vytahuje vítězstvím. Vácí wins again! Vácí wins again! Krysa se dovytahoval a umírá. No, no, please! Had se vytahuje, že mě porazí. It's time to die. Trubadur ohlašuje příchod jeho vojáků. The snake's troops are attacking. Hra ohlašuje, že jsem lama. You have been defeated. Had se vychloubá. Am I victorious? Oh yes, I am. Macho Gamer se nasírá a posílá na hada Bearla Grillse. Had ví, že je v hajzlu a prosíkuje. Oh, spare me. I wanted only to be your ally. Really, I did. I have a tale from days long gone of the scrawny rat who told a lie. To byl teda slabší rap. Wood needed. Vsaď na prostena. Cake. The cake is a lie. Taky mě baví hodnocení mýho vládnutí. The people love you, my lord. To bych mohl poslouchat pořád. The people love you, my lord. Co se asi stane, když jim zakážu internet? You are truly the cruelest tyrant in the kingdom, your lordship. Hej, vlku. Hej, vlku. Hej, vlku, tady nemůžeš takhle ležet. Hej, vlku. Hej, vlku. I want to rip him apart. Vlk získal svou přezdívku podle toho, že se tváří, jako by měl vlka, a taky protože nesnáší králíčky. Hey, come on, what's up? Mezi jeho oblíbené aktivity patří dobývání všech zemí okolo a vytí na měsíc. Nerušte mě, když si maluju jméno. Po vypálení vesničky tu je víc zákazů vjezdu než v Práglu. A k tomu, aby vůbec někdo věřil v herního boha, musím postavit milion kostelů. Doufám, že máme na jejich provoz v království dost chlapečků. Jelibo zvířecí zápasy. A přidáme špetku králíčků. Wow, se divím, že ochránci přírody tuhle hru nezakázali. Ale co mě nejvíc dostalo, byl konec kampaně. Přes 20 kvalitních misí plných vtípků, postav a hlášek, a co dostaneme nakonec? Mám pocit, že lepší už byl konec Lvího krále a u toho jsem malem dostal infarkt, jestli se na to pamatujete. Tak tohle ne, jdu si do obchodu koupit pušku na lvy a začíná lovecká sezóna. I když má hra svoje mouchy, pokud máte rádi strategie, tak si ji prostě musíte zahrát. Koupit si můžete třeba na gog.com, kde stojí pár šupáků. A to se vyplatí. Macho Gamer, out! Yes, boss!